Takže zdravím vás všechny u nového videa, já jsem Daven a tohle je OMSI 2, jsme tady na mapě Středočesko, pojedeme linku 485 z Nové Rabině do Netvořic k poště s tímto krásným Mercedes-Benz Inturo, je to DLCčkový model, takže už jsme jednu takovou kombinaci mapky a tady toho autobusu tady na kanále měli, ale pojedeme s ním znova, protože je to fakt hodně kvalitní DLCčkový model. A tady tuhle linku mám pocit, že jsme ještě nejeli, pokud se nemýlím, takže si aspoň dneska projedeme s tímhle krasavcem. Tak jo, takže už to nebudu zdržovat a jdeme na jízdu. Tak jo, takže my máme za nějakou minutku a půl odjezd, takže si můžeme nastartovat autobus. Tak, zavřeme si oboje dveře. Nástupní zastávku máme tady napravo, musíme se teďka tady na té smyčce otočit nejdřív, nabrat lidi a pak zase přes tu smyčku, přes tady tohle právě parkovací místo pojedeme zpátky. Máme v autobusu nějakých 30 stupňů a venku je taky 30 stupňů, takže já tady zapnu takhle klimatizaci. A jinak panely linku si nastavím, až budu stát na zastávce, aby tam cestující právě neběhali do silnice, když já se tady budu tak jako otáčet. Jinak máme to dneska s manuální převodovkou, teď mě to malem chcíplo, super. Takže máme to dneska s manuální převodovkou, takže taky bude zábava. Samozřejmě tady i verze s automatickou převodovkou. Tak a tady si chvilku počkáme teda. Je tady docela dost velký provoz dneska. On tady totiž jeden AI autobus, AI kolega, tak tady trošku blokoval tu silnic a jaksi se tady vytvořila strašně dlouhá kolona aut. Ale už to vypadá, že by to mohlo klapnout. Tak, nějak normálně si k tomu ostrůvku musím najet. Nebo on to ani není ostrůvek, je to jenom takový travnatý povrch. Máme prostě tady takhle nešikovně za mě tu zastávku. Já najdu úplně k označníku, dám blinker. Tak, teďka teda můžu už takhle potvrdit. Otevřu teda dveře. Dobrý den. Tak, paráda. A pokud se nemýlím, tak už máme čas odjezdu. Takže můžeme vyrážet. Ještě teďka ohlásím zastávku. Rabině, Nová Rabině. Příští zastávka, Rabině, Stromeč. Zastávka na znamení. Tak, za mnou se vytvořila zase pěkná kolona aut. Takže kolonu budeme muset nechat nejdřív odjet. A pak se tam nějak teda nasoukáme. Tohle je takový nešťastný řešení, no, kdyby tady byla nástupní zastávka přímo v té točně, prosím, je to lepší. Pozor, změna tarifního pásma. Tak, ale zleva to vypadá dobře. Aha, ale zprava asi ne. No, stejně ty auta mnou projíždějou, takže je to tak trošku jedno. Sorry. Tak, tady trošku do vyšších otáček. Jak jsem říkal, jedeme teda do Netvořic k poště. Ještě bych si mohl rozhodnout světla, tak. Takže Netvořice už trošku známe, u pošty jsme už, myslím, jednou stavěli a teď si nepamatuju, jestli to bylo v rámci taky téhle linky, protože tahle linka má trošku víc variant. A nebo jestli to bylo v rámci jiné linky, protože tam myslím zastavuje ještě linka 360, ale teď nechci kecat. Přece jenom ty linky zase tak nastudovaný tady na Středočesku nemám. Takže, ale vím, že v Netvořicích na té poště nebo u pošty jsme už jednou končili a i začínali, mám pocit, no. Jinak tahle linka je taková hodně klikatá. Jsou to tady fakt pomalý přejezdy mezi zastávkama, takže budeme hodně řidičů osobních aut zdržovat, ale to se nedá nic dělat, prostě tady do těch prudkých zatáček člověk nemůže vletět, jak se mu zlíbí. Rabině, Stromeč, zastávka na znamení. Příští zastávka, Rabině, Loutí, zastávka na znamení.
Dobrý den. Je, dobrý den. Většinu zastávek tady máme na znamení, takže můžeme projíždět. Když tam teda nikdo nebude stát, samozřejmě. Tak, pomaličku se rozjedeme. Jako s tímhle autobusem teda se dá fakt jako hezky plynule rozjíždět, musím říct. Takže kdo přemýšlí o tady tomhle addonu, tak rozhodně neváhejte, protože je to fakt kvalitní addon. Jak můžete sami vidět, tak ty textury a model celkově té kabiny, tak je úplně krásný. Tu stejnou kabinu, myslím si, že mají i ty DLCčkový setry, který já teda nemám, chvilku jsem o nich přemýšlel, ale přece jenom je to dalších 15 euro utracených na Steamu, takže ještě jsem si je nekupoval. Oh, tady máme dodávku, doufám, že počká. No, naštěstí dobrý. Ale koupil jsem si tady ty Mercedesy, bohužel moc repaintů na ně není. Nějak tohle je teda repaint z Marvyho stránek. Je to autobus společnosti ČSAD Benešov, která patří pod skupinu ICOM, takže proto tady máme nátěr ICOM. A nevím, jestli reálně tady na téhle lince se ten autobus jakoby může objevit, ale je to autobus té společnosti, kterou jsem si našel v tom jízdním řádu, který je přiložený u mapy Středočesko. A zjistil jsem tam, že právě tuhle linku obsluhuje společnost ČSAD Benešov, takže jsem si vyhledal nějaký repaint na autobus a za mě je to pěkná kombinace. Rabině loutí, zastávka na znamení. Příští zastávka Rabině, rozcestí Blaženice, zastávka na znamení. Dobrý den. To je pravda, že na video, to je jak na svinu, tak prostě teďka zastavuju na všech zastávkách. Já když jsem si to projížděl mimo kameru tady tu zastávku, nebo tady tu linku, tak jsem nezastavoval skoro nikde. A tak aspoň si to krásně ukážeme, ty zastávky. Jinak příští zastávka rozcestí Blaženice, tak je to taková docela nepříjemná zastávka, protože se nachází za křižovatkou a do té křižovatky je tak jako blbě vidět. To za chvilku uvidíte. No takže ještě zpátky k tomu autobusu. Ten autobus má několik verzí, je tady Euro 5, Euro 6 a různý ještě ty verze, je tam nějaká verze M, nějaká L, já přesně ani nevím, jaký tam jsou ty rozdíly. Pak je tady nějaká Comfort Class, Light Class, tohle je teda Euro 5 a je to Light Class, mám pocit, že se to tak nazývá, takže je to asi nějaká obyčejnější verze, předpokládám, že ta Comfort verze bude víc luxusnější, třeba bude mít jiný sedačky, nebo třeba i nějaký záclonky na oknech pro cestující. Jinak máme tady klimatizaci, proto jsem mu i zapínal, mohli jste uvidět právě i na střeše, při tom úvodu. Takže jo, jako prostě slušný autobus. Tak, tady jedeme rovně přes tuhle křižovatku. Musíme tady dát všem teda přednost v jízdě. Jak zleva, zprava a bohužel teda ze přímého směru, z protisměru, tak bohužel nám moc tady nechcou dávat přednost, když tady takhle stojím. Blbě si tam najíždějou a já de facto musím dát přednost teda i jim, i když já bych měl samozřejmě přednost tady v tomhle případě. Je to tady takový nemilý. Tak, zprava nic. Z protisměru jede bavorák, ale ten bude muset počkat. Rabině, rozcestí Blaženice, zastávka na znamení. Příští zastávka Rabině, Strážovna, zastávka na znamení. Dobrý den. Jinak prostě klasický Středočesko. Máme tady krásný okolí, krásný silnice, krásnou mapku celkově prostě. Boží hlášení.
A kežby jednou se dodělalo to voticko, no, to by bylo jako fakt dobrý. Já vím, že autor teďka na tom úplně nějak jako nepracuje. Asi z časových důvodů. Což jako dá se to pochopit, ale je to samozřejmě škoda. Protože to voticko samozřejmě vypadá ještě čtyřikrát líp, jak to Středočesko. To jsem si říkal při představení Středočeska, že už to ani nemůže být lepší, ale prostě pak se ukázalo voticko a tam ta úroveň prostě detailů a autorův smysl pro detail, smysl pro reálný zpracování, to je prostě neskutečný. Takže doufám, že se někdy dočkáme. Rabině, stojí tam někdo? Strážovna, zastávka na znamení. Příští zastávka, ne, Rabině, Nedvězí, zastávka na znamení. Tak, tuhle zastávku na znamení jsme mohli přejet. Máme nějaký 2 minutky zpoždění, což si myslím, že je akorát na to, jak se tady občas musíme táhnout. Chtěl bych celkově natáčet víc videí ze Středočeska, protože jsem si nějak tak uvědomil, že mám projetou tak polovinu, ani ne. A samozřejmě tady můžeme vzít i jiný autobusy. Přemýšlel jsem o té, že koupím tu setru na Steamu, protože ta by se dala samozřejmě taky využít. Ještě uvidím. Samozřejmě nejlepší projetí je s Crossvayem. Rabině, Nedvězí, zastávka na znamení. Příští zastávka, Vysoký Újezd. Ale Crossway už jsme měli tolikrát na videu, teďka i naposledy z linky 400. Samozřejmě jsme ho neměli naposledy ve videu, ale Crossway už, i když vás furt ten Crossway baví, jo, já se trošku divím. Divím a nedivím, no, je to prostě taková česká legenda. Bych řekl hned po 900 a 700 karosách, tak je to taková česká legenda, kdy ten autobus je jako fakt oblíbený a byl hodně žádaný do OMSI, takže můžeme být rádi, že ty DLCčka vyšly. Ale už jsem ho vzal fakt hodněkrát na video, takže jsem chtěl teďka i trošku změnu. A tady ten Mercedes je jako pěkný, já si myslím, že ho můžeme vzít ještě někdy. A pak se samozřejmě nabízí ta setra, ona je v hodně věcech je podobná, no, nebo totožná tady s tím Mercedesem. Já si myslím, že to, ty autobusy jsou postavený na nějaké podobné nebo stejné platformě. Protože i ta kabina je stejná. A hodně věcí je tam podobných. Tak, tady mám docela nepříjemnou zatáčku doleva. Vypadá to dobrý, že tam zrovna nikdo nejede. No, tady bych se postavil rád nějak jako líp, ale bohužel nemůžu. A jako úplně tady nejde vidět, no. Tak, zleva nikdo. Zprava nám tady jede auto. A jinak asi snad nikdo, bohužel tam fakt nejde vidět, no. Tady vždycky ty lidi přijdou strašně blízko k té silnici. A oni asi nejedou se mnou, OK. Tak to jsem mohl zajet víc teda. Ale nevadí, no. Jo, ohlásit. Vysoký Újezd. Příští zastávka Netvořice. Lhota, rozcestí, zastávka na znamení. Tak jo, tak nebudeme zbytečně větrat, když máme puštěnou klimu. Schválně podívám. Máme v autobusu 22 stupňů, to si myslím, že to je super. Když jsem vyjížděl, tak tam bylo nějakých 30. Upozornění pro cestující. Tento autobus skončí jízdu v zastávce Netvořice, pošta. Jinak, co jsem si jenom upravil na tomhle autobusu,
co bylo potřeba, protože bez toho bych nevím, jestli ten autobus znova vytáhl, tak je automatický hlášení, to znamená, člověk přijel zastávku a ono to ohlásilo po nějaké době další zastávku. Já jsem si na OMSIFORu našel, jak upravit u autobusu právě automatický hlášení, jako teda popřípadě oddělat, protože já si ve 100% případech hlásím sám a preferuju to. Takže jsem si na OMSIFORu našel návod. On samozřejmě u každého autobusu to bude lehce jiný, ale prostě ten základ tam je stejný, co máte smazat v jednom skriptu. Netvořice, lhota, rozcestí, zastávka na znamení. Příští zastávka, Netvořice, pošta. Takže je potřeba prostě něco upravit v jednom skriptu. Ten skriptový soubor se nazývá buď to IBIS 2 OSC, myslím, ale tady to bylo jinak. Tady se to jmenovalo jinak. A zkusil jsem to a dobrý. Upozornění pro cestující. Tento autobus skončí jízdu v zastávce Netvořice pošta. Tam prostě stačilo akorát v tom skriptu smazat pár řádků, který právě skriptují to automatické hlášení. A prostě v pohodě, hezky si hlásím sám, přepínám si zastávky. A to jsem potřeboval, no, protože tady se samozřejmě po tom pražském stylu hlásí před příjezdem do zastávky, aspoň by to tak teda podle mě mělo být. Před příjezdem do zastávky a ohlásí se jak stávající zastávka nebo aktuální zastávka, tak hned následující, tak jak můžete slyšet v celém videu. Jo, takže jsem si tohle akorát upravil a stáhl jsem si ten repaint, jak ten autobus je prostě originální, tak jak vyšel v tom DLCčku. Tak, tady už lehce zpomalíme, protože tady se to docela klikatí. Už jsme teda v Netvořicích. Tady je sice zastávka Netvořice pošta, ale my ju máme až za rohem, protože pak tam máme konečnou, nebo takový místo na zaparkování autobusu. Tak, nic nám nejede zprava, takže tady můžeme krásně se stočit. A tady máme zastávku. Netvořice, pošta, konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Tak, otevřeme zadní dveře, necháme všechny vystoupit. A ještě teda dojedeme na to odstavné parkoviště. Já teda tím, že už nikoho nevezu, tak vypnu klimatizaci. To je najednou takový ticho. A ty zvuky jsou taky pěkný prostě. Je to takový hodně tichý, ty zvuky motoru, ale předpokládám, že prostě takhle to je v reálu, že to není tak hlasitý, jak když jedete prostě 900 karosou. Je to přece jenom novější, modernější autobus, který už není tak hlučnej. Tak a nechal bych to prostě odstavený tady. Tady máme trošku takovou chybku. Tady takhle dva autobusy v sobě. Ale to je prostě klasický OMSI. Tak jo, takže můžeme zatáhnout ruční brzdu. Vyřazený mám. Takže můžeme vypnout světla. Motor. Otevřeme si teda přední dveře. A můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video z OMSI 2 líbilo. Pokud ano, zanechte like. Pokud se vám naopak něco nelíbilo, tak mi to napište dolů do komentářů. A já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.